Twitch je i nadále nelítostný a na domácí scéně si odnáší trest další velká osobnost, tentokrát dokonce ta největší. Svůj úplně první ban na Twitchi obdržel doteď bezúhonný Agraelus. Ale jak to vypadá, tato nucená přestávka nebude trvat příliš dlouho. Hlavní otázkou však zůstává, za co byl vlastně potrestán? V současné době se však neví, za co úspěšný český streamer ban obdržel, což na sociálních sítích také rozjelo diskuze s různými spekulacemi. Jedním z důvodů pro nahlášení kanálu by mohla být i toxicita, což by byla dost nešťastná náhoda i vhodná příležitost pro všechny škodlivé diváky, jelikož Agraelus zrovna ten den za každý svůj toxický výlev věnoval 200 korun na charitu. I vzhledem k jeho minulosti je jasné, že Agraelus bude brzy zpátky, avšak celý ban značně narušil jeho plán odstreamovat celé 2 měsíce bez jediného odpočinkového dne. Na důvod trestu si však budeme muset zatím počkat, dokud se Agraelus oficiálně nevyjádří. A kdo ví, třeba Agraelovi nucená pauza alespoň umožní si odpočinout od neustálého streamování a náporu toxického chatu. Nebo že by se mu natolik stískalo po tvorbě a oživil tak znovu svůj YouTube kanál? Nechme se překvapit. A tohle samozřejmě je konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud jste zde nový, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A my se uvidíme již zítra u hodnocení kanálu #7, takže se na vás budu opět těšit. A to samé platí i pro ty, kteří budou v tom hodnocení. Každopádně já už se budu těšit na další videjko, mějte se a ve zdraví, čus.